Dva muži můžou dělat úplně stejný čin a jeden být simp a druhý gentleman. Rozdíl je totiž v záměru. Gentleman dělá gesta proto, že je chce udělat a nezáleží mu na tom, jestli něco z toho získá zpět nebo ne. Gentleman prostě ženě podrží dveře a jemu prakticky fuk, jestli ta žena řekne děkuju. Zároveň se neomezuje na mladý, atraktivní ženy, prostě podrží ty dveře komukoliv. Naopak simp udělá stejný gesto, ale snaží se z toho něco získat. To znamená, že ty dveře podrží jenom mladý, atraktivní ženě a teď čeká, že tam mu řekne děkuji ti velmi pěkně. A když mu nepoděkuje, tak je prostě nasranej, tak je uražený, cítí se ublížený, protože chce získat něco zpátky, chce tu validaci, aby ta holka si o něm myslela, ty jsi tak chrabrý, ty jsi tak galantní, ty jsi tak hodný, snaží se něco získat zpět. A to je ten hlavní rozdíl. Proto, pokud očekáváš něco zpátky, nejseš připravený na to, že uděláš gesto a ten člověk to třeba neocení, nepoděkuje ti, tak prostě ty gesta nedělej, protože bys byl jenom manipulativním simpem.